Dobrý večer, velevážení televizní diváci. Tentokrát se vám hlásíme z Funusu. Tak dlouho se na to připravujeme. A ty nakonec zvořeš začátek, no seš ty normálně. No zvořu, no protože jsem nervózní, ne? Tak je to premiéra, tak jsem trošičku nervózní. To přeci známá věc, že my herci jsme při premiérách trošičku nervóznější. No. A ten frak je ti velký. Frak? Tak je to velká premiéra. Velká premiéra, ne? A potom taky jako chci navázat na slávu velkých muzikálových hvězd, no? Tak se na mě podívej. Koho ti připomínám? Prohlídni si mě. No? V tom fraku? V tom fraku. Brouka Pytlíka. Fred Astaire. Ti nic neříká. Fred Astaire. Velká hvězda, zpěvák, tanečník, herec Fred Astaire. No a já trošičku už jsem tady po Astaireovi první. Já. No, ne? Ti to nic... A začínám, pozor, a začínám, Ella. A začínám stepovat, pozor, rozjíždím svoje velký číslo a začínám... No tak hraj něco, do, nějak něco, ať můžu stepovat jako Astaire. Jako Astaire, no. To jsi mi nosil plnou náruč, Astaire. Ne, no to se teda... Astaire tam sice je, ale že by se na to dalo stepovat nějaký moje velký muzikálový číslo, to se... Teda nedá. Jo, přátelé, to jsme vám ještě neřekli. My se vám hlásíme, jak jsem původně chtěl říct, z Fundusu. Víte to, co vidíte? To je Fundus. Tady my teďka jsme. Tady sem se odkládají rekvizity a dekorace a kostýmy, které zrovna nejsou zapotřebí k nějaký inscenaci nebo k nějakému seriálu. Víte, tady se prostě ty věci povalují tak jako bez ladu a skladu celkem. Bez ladu možná, ale sklad tady mají. No dobře, puntičkář. Takže tady se povalují bez ladu ve skladu. Teda, tady je věcí, samý a... Tohle to je hezký, to je hezký, to je hezká pixla, tohle to je hezký. A ještě nějakou druhou pixlu k tomu tady, ty jsou dokonce fousy, to se mi moc hodí. Výborně. Hala partna. A je to, a je to. Dobrý den. Dostavil jsem se ohledně té své žádosti. Jaký žádosti? Nebo co to děláš? Já to nerozumím. Žádosti o mlýn. Pokud možno větrný. Jo, o mlýn. Jo, takhle. Moment, moment. Jo, hned jenom se takhle, tak. Kde mám taky nějaký uniform? Jo, jo, moment. Hned to bude strpeníčko, jo? Takhle se jenom. Tak, tak. Podívejte se, pane Kichote, my jsme vás přeci několikrát písemně... Andulko, někoho už sem nepouštějte, jo? My jsme vás přeci několikrát písemně vyrozuměli, že rekreační, kde máme podradník? Teď jsme vám to přeci, jak se jmenujete křestním jménem? Don. Don. D. Kichot Don. Teď jsme vám to napsali, jasně, to tady má, že rekreační větrné... Andulko, uvařte mi kafe taky, prosím vás, jo? Že rekreační větrné mlýny už... A skočte mi do cukrárny pro dva větrníky, jo, sladký trošičku ke kafičku. Že nepřidělujeme, my celý kvartál už, to je pryč na... A co pořád otravujete, pane Kichote? Já jsem bez větrného mlýnu úplně vyřízený člověk. Pane Kichote, no, z takových lidí jsem, jako jste vy, jsem vyřízený zase já, prosím vás. Víte, co tady máme, a co s tím chcete dělat s takovým větrným mlýnem? K čemu vám bude, prosím Chci vás? S ním bojovat. Bojovat! Dejte to pryč, prosím vás. Jste přinesl láhev radši. Bojovat. Bojovat? Teď já ani nevím, jaká síla větru vám vyhovuje. To vy ve svý žádosti nepíšete a my to přidělujeme. Každý si může... Andulko, takovýhle už se nikdy nepouštějte, prosím vás. Sílu větru. Znáte vy sílu? No neznáte, no. Ještě, že tady máme tadyhle trenažérek. No postavte se mi trošičku trenažéru. No, jsem chtěl jít na oběd dávno a takovýhle, prosím vás. No, postavte se trošičku, no, a vyzkoušíme si sílu větru. Tak, asi takhle. Jo? Je, to je ono! Je, no, no to je perfektní! Tohle já potřebuju! Líbí to se vám to? Potřebuju! To je ono! No! Teda, to fouká krát. Přátelé, vidíte to? Vidíte to? V televizních programech fouká nový vítr! Krásně! No! Co je?
foukat nevydržel. No jo, tak je to taky starý krám, no tak nic, tak já vypíšu žádanku o novej, no, ventilátor, ať nám sem Andulko a tam... Ale k čemu žádanku, k čemu novej ventilátor? Starý se zmodernizuje a bude sloužit, jako sloužil kdysi. Říkám ti to pořád, neopouštěj staré věci pro nové. A to je hezký teďka to, co jsi řekl. A co to je nějaký citát, co já neznám? Ne, to je Funglnová písnička. Neopouštěj staré známé pro nové, zvláště když jsou momentálně v nouzi. Možná mají paměť jako slonové, každé ráno tesknota je vzbouzí. Neopouštěj staré věci pro nové, když barva šediví a prýská. Byly kdysi lesklé, byly chromové, a teď se jim na smetišti stýská. Dneska jsi tak úspěšný a nemáš strach, žádný hřebík netlačí tě v botě. Budeš opuštěný starý brach, zítra budeš úspěšný kůl v plotě. Úspěšný a nemáš strach, žádný hřebík netlačí tě v potě. Zítra budeš opuštěný starý brach, zítra budeš úspěšný kůl v plotě. Neopouštěj, staré známé pro nové. Nebuď na ně čista jasná drzí. Možná mají paměť jako slonové. Možná je to na dosmrti drzí. Hele, kde jsi sebral tu kuře? To není kuře, to je spotřební rekvizita, víš? A spotřební rekvizita, to je taková rekvizita, která se spotřebovává přímo před kamerou, jo? Před zraky milionů diváků, jo? Takže to není krádež, to není jako, že jsem to tady, na mě koukají všichni, to je herecká akce, to, co já tady dělám, jo? No jo, ale to by to napřed muselo být ve scénáři. Tady máš scénář, se tam podívej. Šíp se cpe grilovaným kuřetem. A jedu podle scénáře. Furt jedu podle scénáře. No jo, ale proč je to v tom scénáři? Proč? Protože mám hlad? Proč? To je teda krásný. No? Tak já tady zpívám tklivou písničku a ty si píšeš do scénáře, co tě napadne. A na kamaráda si přitom ani nevzpomeneš. No pozor, tak se podívej, tam v ořádech níž ve scénáři. A figuruješ. No. Uhlíř na něj hladově kouká. Pak jeď podle scénáře. To je hezká rodička. Teda takhle blbej scénář jsem už dlouho nečet. Nemá to šťávu. Tu šťávu to pustilo v tom grilu právě, takový suší trošku, no ale... Já myslím ten scénář, že nemá šťávu, víš? A scénář je dobrý. Takový nedotažený. Tak já si taky něco napíšu do scénáře. Uhlíř
neodolá a popadne stehno. Tak, milé děti, my se s vámi pro dnešek rozloučíme a od teďka už to bude jenom pro dospělé. Myslel jsem kuřecí stehno, víš? No, jenomže my se k tomu musíme nějak dopracovat. K čemu? No to přece nejde jen tak tady zdlábnout na posezení na televizní účet kuře. To musí nějak vyplynout z děje. No, jak teďka chceš složitě vymýšlet nějaký děj kvůli tomu, aby jsme mohli sníst kuřátko? No postupně se tam dobabráme. A jak? No začneme od vejce třeba, jo? Je to bude dlouhý. Ale ne, počkej. Ten seriál, máme natáčet seriál, ten se bude jmenovat Dva muži za pultem. Jo? Tady jsem ho viděl, jo. Tady si jen plášť. Plášť? Ano. No. A šup do krámu. Prosím. Prosil bych jedno vejce. Jedno vejce, samozřejmě, tady je. Korunku. Děkuji. Prosím, poslušte si. Zvláštní člověk. Každý den si tady kupuje jedno vejce. Tak, pan Kolumbus je náš stálý zákazník. Lidi říkají, že prej doma dělá nějaký pokusy, nebo to, že prej zkouší pod nějakou žárovkou z toho vajíčka vylíhnout kuře úplně bez slepice. Jo, něco jako inkubátor. Hmm. To teda objevil Ameriku. Selena.
to do mrazáku počkat na příští století. Armády uškubaných ptáků si jednou pro nás přiletí z míst, kde voda dá se pít, kde kuře najde byt, kde slunce na pořád chce zmrzlé kuře hřát, kde není černý sníh a kde se dočteš z knih o tom, co kuře trápí, když kočka tasí drápy tam na planetě Pipi, kuřata žijí z cipy, neznají hrůzu ze stáří, zavedli úsměv na tváři, maj genetické inženýry, pro každé kuře sexy míry, ale ty do vesmíru vezváte, až do souhvězdí kuřáte. Kuřátko, papej. Nějak mě přešla chuť po té písničce. Mě taky. Protože by se v těch písničkách měl konečně udělat pořádek. To je hrozný, každý si zpívá, o čem chce a slušnému člověku pak úplně takový kuře zhořkne v ústech. No nejde tohle. To je pravda, to je pravda. Já navrhuju udělat takový jednotný metodický pokyny, třeba o čem psát, jo? Takovej foršrift. Jo? Podle toho by se prostě jelo. No jistě. Černý na bílým. O čem psát, jo? O kuřatech. Ne, aby lidi nepřecházela chuť. Hmm? O lásce. Ano. No. No, zase ne moc, aby známe to, že jo? Prostě já bych tu pop music mohl vyučovat. No. Já bych klidně založil takovou školu. No. Mohla by se jmenovat Hudební popservatoř. A tam bych, pane, tam bych jim dal. Poslyšte, jak vás tak poslouchám. Co kdybyste nám řekl pár informací o této škole na kameru? Víte, v našem takovém reportážním bloku? No nebojte se toho, pojďte. My ještě nemáme budovu. No to bude naše diváky zajímat. Podívejte se takovou krátkou informaci. Jako ředitel víte, že byste se představil našim divákům. No nebojte se, sundejte si, prosím vás, to se jako ředitel observatoře nemůžete tak. Takhle vypadáte jako slušný člověk, víte? A rovnou se nám posaďte tady do studia, jo? No, hlejte se, máme na to asi tak 2 minuty, tak kdybyste si to tak nějak srovnal hlavě, ale hlavně zaměřil se, no víte, takovou krátkou informaci. No, tak, kamera. Mohu říct, že chceme tak nějak kriticky? Podívejte se, to bych vůbec neříkal. Já bych se na vašem místě zaměřil na to podstatné, jo, na to podstatné. Zdůraznit tak nějak, jo, takže se uvolněte a hlavně buďte přirozený, jo? Tak, kamera, máme ho, tak výborně. Maskerka? Maskerka? Zapudrujte nám tady našeho hosta, ať se nám tak neleskne. Ale já bych to nechal, ať no se lesknu, ať diváci vidí, že se v pop music blízká na lepší časy, víte? No, helejte se, podívejte se, za chvilku pojedeme. Víte co, tady to máte napsané, řekněte potom, až to rozjedeme na ostro, tohleto. Ale zase nám to nečtěte, prosím vás, to musíte říkat jako z hlavy. Víte, jako že to říkáte z paměti, aby to nevypadalo, si lidi nemysleli, že jsme vám to napsali a vy to tak tady jenom říkáte, jo? A neměl, já bych teda raději říct, že... No, víte, prosím vás, připravte se, pojedeme za chviličku, kameramani jsou připravení. Tak, výborně. Helejte se, udělejte něco s tím pozadím. S pozadím mi nic nedělejte, já jsem rád, že sedím. Maskerka, zapudrovat.
Pudrovat pozadí, já myslel, že obličej v televizi hlavně je zajímavé. Ale obličej myslím zapudrovat, samozřejmě zapudrujte nám ho, tak, tak, no, výborně. No, kamera, podíváme se, jaký máme záběr. Ne, já bych to viděl tak jako rozšířit, jo? Napřed bych ho držel, Františku, tak nějak v polocelku, tak, no, takhle vypadá. Stejně mizerně, ale furt lepší než v detailu. A teprve až potom, až se nám rozhovoří, tak bych najel na velkou bednu, jo? Mohu na malou. Já jsem řekl na velkou. Je takže i na velkou, že stihnu obě. Tak ale teď kudy mě řekněte? Ale prosím vás, seďte, já jsem myslel velkou bednu, že... Kam jdete, čověče? Halo, režie? Slyšíte mě, režie? Připravte tam ten příspěvek reportážní. No měli jsme tady hosta a šel se... Vysloveně jsem mu řekl, ať tady sedí a tak tam puste příspěvek. No reportáž z Mariánských lázní, jeďte, režie. Poslyšte, vaše chovná stanice prý dosahuje opravdu skvělých výsledků. Ano, už jsme vychovali řadu vynikajících zpěváků i hudebníků. Přátelé, s kamerou a mikrofonem jsme navštívili zdejší hudební popservatoř, abychom se na vlastní oči přesvědčili o zdejších metodách práce. Tady vidím, vyučování je v plném proudu, že? Ano, teď je právě na trenažéru známá pražská skupina Tango. No, napadá mě, že asi trénujete na tomto trenažéru fyzickou odolnost, že? Nejen fyzickou. Toto je oddělení pro hudební rockové skupiny. A každá taková skupina musí počítat s tím, že jednou narazí. Yeah.
je to vůbec ve scénáři tohle? Sám jsem to tam napsal. No, nevím. A je to vůbec schválený? Sám jsem to schválil. Tak dobře. Tak dělej, no. Dělej. Přátelé, jako jsme se na začátku pokusili navázat na éru muzikálových hvězd, tak se teď pokusíme navázat na éru slavných dortových válek z éry němých grotesek. Od dortových válek se časem z nepochopitelných důvodů upustilo. Co, je to vyložený plejtvání s potřební rekvizitou? Já se nedivím, že od toho upustili. Asi nestěžuji. A tak přicházím já s hezkou myšlenkou, takřka poselstvím, že jestli vůbec nějaké války, tak pouze dortové. No, umíte si to představit? Generále, zahajuji válečnou poradu. Jsem generál Fištron. Generál Fištron? To jsem já. Jo, no tak dobře, taky budu generál. Generále, jsem generál. Okamžik, generále. Mám nápad? Máme nějakou fotku nějaký vesnice nebo něco takového? Jsem tady někde? Barevnou. Viděl? No. Máme barevný, krásný fotky, pozor. A to si můžeš i vybrat. Tady na stojánku. No to je bezvaný. Tak udělej mi nějaký hezký pozadí, jo? Moment, připravím se. Aha. Připravím se. Tohle to nebo udělej tohle mi. To? Udělej mi pozadí. To vypadá, tak a já budu. To musím usadit. Ne, tohle to je krásný pozadí. Dobrý? To je nejlepší. To je úplně nejlepší tohle. Jo? No, krásný. Můžu, jo? Výborný, no. Může. Tak pozor, připrav se. Jsem generál Laudon a jedu skrz vesnici. A generál Laudon a jede skrz. Au! Krátká vesnice, jsem projel, co vidu. No, tak dobře. Generále, zítra za Úsvitu, to znamená ráno, budeme kvůli tomu muset stávat, vypukne bitva a je potřeba vypracovat důkladnou strategii. Výborně. Generále, co to máte na tváři a na nose? Cestou na poradu jsem byl raněn, generále. To si ale nevšímejte. No, známe sílu našeho nepřítele. 4 vagóny šlehačky a 2 kamiony čokoládové polevy. A jakou munici máme my? Rakvičky! Skvělý nápad. Tím je psychologicky úplně rozleptáme. Víte? A po těch rakvičkách, podívejte se, generále, jo? Bych takhle z levoboku na ně udeřil kremrolema. Co říkáte? Skvělý nápad, generále, ale já bych celou situaci posuzoval střízlivěji. Oni totiž vyvinuli nový typ polárkového dortu. To je pravda. Jenomže my přeci máme dostatek našich skvělých vanilkových granátů, nebo ne? No máme. No tak. Máme i s kornoutama. A těma my je umlátíme. Aha. A pak je dorazíme tady odsaď punčákama. Ne. Punčáky bych do boje nenasazoval. Punčáky já mám osobně strašně rád, víte? A až my tu bitvu vyhrajeme, osobně si několik punčáků vpálím do hlavy. No počkejte, a co když my tu bitvu prohrajeme? Vy snad pochybujete o našem vítězství, generále? Sám jste si podepsal svůj vlastní ortel. Tady máte zbraň. Zachovejte se jako voják. Thank you.
Už? Ještě počkej, ještě ne. Jestli se nemýlím, tak tady připravujete své žáky na úmorné cestování, které je při jejich profesi čeká, že? Podívejte se. Už můžeš, vyraz, teď. Ano, tak tato výuka je určena především žákům, zpěvákům, kteří mají svůj vrchol výkonnosti už dávno za sebou. A tady si právě zvykají pomalu na pocit, že jim ujíždí vlak. Pokračuje ve velkém stylu. Už to jede tam, tadadadadad. Ela hop. To je houby, člověče. Co? Chyběj tomu ženský, to takhle není ke koukání. Ženský zase, no ženský, no. Co mám? A tak tohle, ne? A ty tě sádla. A já vím, no. Tak co mám dělat, no ženský, no tak... Tak já zavolám do skladu baletek, ať nám sem pošlou nějaký ženský. Ještě tady chybí ženský, no. Přeci musí někde, někdo nám... A nebo zpěvačky.
Takhle zpěvačky, teď můžeme sehnat nějaký zpěvačky, teď je to hudební program, ne, tak ať jsou tady nějaký zpěvačky. Kde mám seznam zpěvaček? Zpěvačky tady. Tak já nějaký, a vemu to poslepu, víš, aby nebylo vidět, jako že by měla nějaká zpěvačka u mě nějakou protekci. Takhle tam někam tu tušku, kdo je tady? Věra Špinarová. Dobrý tip. Dobrá zpěvačka, tý můžeme zavolat. A ještě tady si nějakou takhle poslepu, nějakou, kde je to? Věra Martinová. Taky dobrá zpěvačka, trošičku country si dáme. No, víš, a jako, a obě jsou to Věrky, takže to je i docela for. Na tom to postavíme. Tak já jdu sehnat. Tak. Kde mám ten seznam? Kam jdeš? No, pro Věrky. Pro Věrky? No. Teď? No a kdy? Tak snad čím dřív, tím líp, ne? No, teď bych je teda nečekal. A víš, co po tobě vůbec budou chtít? Ale tak co by po mně tak mohli chtít? No teda slyšel jsem, že jsou pěkně nároční. Jo, no tak to bych do nich neřekl teda. No, jeden muzikant vyprávěl, že si ho podávali celou hodinu. No jo, dobře, ale tak teď mě nějak jde o to zpívání, jako aby jsme tady... Na zpívání třeba vůbec kamaráde nedojde. Jo. No já nevím, no já jsem to myslel tak jako zkvalitnit tenhle ten program, tak proto jsem tady chtěl tak jako vyzkoušet dvě zpěvačky. Jo, ty budeš zkoušet zpěvačky. No teda, že děláš pro Věrky zpěvaček, to jsem netušil. Ale ne, no když říkám, že jdu pro Věrky, ne, když jsou to obě Věry, tak jako pro dvě Věrky, takhle jsem to, ne pro Věrky. Kdybys mě pořádně poslouchal, tak už tady dávno mohli bejt, no, tak já jdu pro ně hezky. Ale... Nikam nechoď. Než by se zvrátil, pořad dávno skončí. Přišel by si s křížkem po fundusu. No. Víš co, já tady mám pod palcem, no, pod tímhle palcem, jednu Ivetu. Pár měn
Kontrolej, Zdenek. Počkat. Tahle ta jízdenka je neplatná. Tak pánové, někdo z vás dvou tady jede na černo. Půlnoc motelu sto v tom útulku básníků. Skládka znavených těl, co nedošla dál. Půlnoc motelu sto, čas milostných výkřiků. V dálce ohraný song i tehdy tu hrál. Plzeň nebo Popovice? My někam pojedeme? Ne, my něco vypijem. Dostal jsem totiž žízeň a tak píšu do scénáře další spotřební rekvizitu. A bude to Plzeň. No jo, dobře, Plzeň. Ale jak my to zdůvodníme, tohleto? Jak to zdůvodníme? Pivní písničkou, to je jednoduchý. A to je dobrý nápad. A? To je dobrý nápad. Přátelé, jestli tady máte chuť, dejte si teď s námi. Nemyslím pivo, myslím samozřejmě tu písničku. Víte, protože tuhle tu uhlířovku, kterou za chvíli uslyšíte, tu musí zpívat víc lidí najednou, jinak nevyzní tak, jak má. Ano. A my se s vámi loučíme nejen tou písničkou, ale i naším novým pozdravem. Klip, klap!
už nás všechny okrad. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum. Restauraci na růžku, tam po rýkem zraje. Nej mi kilo tvá růžku, kdo je sní, je frajer. Zavírací hodinu, tu všichni ctíme. Máme každej rodinu, tam se navracíme. Dvě piva jsou za bůra, a to včetně líška. Carararara, carararara.